done, Watson. Holmes, you're playing bowls? Indoors? Not just any old bowls, Watson. Lawn bowling. Seriously? With your injury? Oh, no. Mrs. Hudson is going to murder you. Well, that's it for now. Time to go. Would you care to join me? You're incorrigible. And where are we going, Holmes? I'm participating in the final stage of the annual tournament held by the London Archaeological Institute's bowling club. It's an official invitation. I'll just need to dress suitably and then we can leave. Dámy a pánové, vítám vás u pokračování naší série ze hry Sherlock Holmes, The Devil's Daughter. A... kurva. A jak jsme se posledně dozvěděli, tak ta dcera není moje, nebo jako takhle. Jako není, což znamená, že já nejsem devil, což je vždycky dobrý vědět, takovýhle ujištění. OK, jdem se převlíct. Když nevím, proč bych tam jako nemohl jít v tomhletom, to je docela stylový obleček. Námořník ne, župan, doktor, šinec, ježišmarja, farář už vůbec ne. Sportovní oděv, ano, to vypadá jako něco, co by ses vzal na bowling. Tak a ještě, ježiš, vlasy si nech. A nějakou čapičku. Vezmeme si tlamák, budeme na slunci, bude nám teplo. To vypadá příšerně. Jdem? Holmes, are you really sure you want to wear that? This? Everyone. That should be a sight. Pardon. Jo, já mám vlastně fast travel. OK, jdeme bowlovat, jdeme hrát bowling. Ten klobouk je příšerný, pane bože, proč jsem si ho vzal? Proč jsem se nevzal tu klasickou Sherlockovskou čapku? My friend Dr. Watson has decided to join me. Really? Really? Would you like to see the first prize? A rare stone Mayan quiche calendar. Mayan quiche? Indeed. Their legendary king, Tekun Uman, has his statue just behind you. Although this one is a Tekun that? Uman. Well, since only members may enter the clubhouse, we have exhibited the calendar outside. Please explore. Kahun Uman, to zní povědomě. Tekun. Wow. This statue is made of metal. Ono to tak asi jako jenom zní, jo, ne, že by mi to opravdu bylo povědomí. The first prize, the Mayan quiche calendar. A jako druhá cena jsou kytky? The great tournament of the London Archaeological Institute's bowling club. What a spectacular season. Líbrook. Tady si cápci poměřují koule, vole. Arthur is in the final with you know who? Mr. Holmes. Sherlock Holmes. Ne, ještě ne. Já si to tady chci ještě prohlídnout. This'll keep Watson happy. Mňamky. Mr. Holmes, I'm glad you are my opponent for the final. People call me Arthur the Invincible. So I wish you good luck. No. Jak se sem dostal? Good luck, Holmes. Tak jdeme na to. Jdeme zlomit vás Arturovi. Ano. Yes. Protivníka porazíš tím, že umístíš své koule co nejblíže k Jacku, bílé cílové kuličce. OK.
Úplně co nejméně. Tohle je nejmíň, co to hodíš? Co by se stalo, kdybych to hodil co nejvíc, ty vole? A možná by to bylo dobrý, víš co, protože pak bych mohl dát úplně na max všechny ostatní a nějak by to jako dopadlo. Tak co vypadá to, že jí to takhle hitne? Mohlo by. Tak ale jenom malilinko. To je možná moc málo. I did it! A zbývá mi 3 další koule a jemu taky. Takže furt to může dopadnout. To je skurvysyn vyjebanej. Tak teď nevím, jak se tam dostat moc. Tak když... Trošku víc než lehonce. A tak jenom takhle. Ne, to je moc málo. Jako trefil jsem s tím svojí kouli, skvělý, vole. Debil vyjebanej, vole, kokot. Ha, to máš za to. Úplně. Dav bučí. Trošku víc teda. Vzdálenost byla jakoby dobrá, víceméně jen ten úhel. Trošku ještě. To je dobrý. Stoj! A nevím, jestli se to bude počítat takhle. Já nevím, jak fungují pravidla téhle hry. Nevím, co je to za hru vůbec debilní. Ne. Jakoby on je furt nejblíž té kouli. Když si to hodil taky takhle debilně, vole, kokot. Třeba se něco stane, nějaký zázrak. Nebo se stane hovno, vole. Já jsem si zamířil na tu jako druhou kouli, ale... Budiš, tak se ukaž. Co bude? To je smrt. Píčovina. On má 2, vole. Já to tady asi zrychlím, já nevím, kolik kol teda budeme, my doufám, že jen 3. Jo, ale uvidíme se, až to prohraju. Jo. Congratulations on your game, Mr. Holmes. Exceptional. The awards ceremony will be tomorrow morning.
See you then to receive your prize of the calendar. I trust you will be there as well, Dr. Watson? Unfortunately, I'll be unable to attend tonight. Achievement. Duty Jo. calls. What a pity. Let's go home. Jdeme domů, ano, souhlasím s tebou. Tady už nemáme co pohledávat. Přišli jsme, vyhráli jsme, tak čus. Že furt čte, vole, to praktický mateřství, jako jasně, je tam i a rodičovství, ale jako... Nevím, mateřství, no. Já chápu, že starat se o malý dítě vyžaduje nějaký znalosti, jo, teoretický. Ale ty jít nebudeš, jako... Daddy! Teď už je tak 12 třeba navíc ještě, jako už, aby toho nebylo málo. Your costume! Oh, don't you like it? Oh, I do! Caitlin, come on. Show some respect for your father. Víš ty co, až se budeš ty kamarádit se šlechtou, tak si promluvíme o tom, jak se oblíkáš ty. No, díky. Zatím... Co tady chceš? Co děláš u mě v bytě, slečno sousedko nová? Náhrdelník, okultní předmět, výstřední šperk, já tam nevidím. Ale jako vypadá to jako pentagram. Dárek z lásky, navštěvuje vězně. Zajímavý. Bez prstenu, není vdaná. Řezné rány, pokus o sebevraždu, náhodné zranění. Jako, kdyby to bylo náhodné zranění, tak jich tam není tolik, ne? Mně se dneska daří. Alice je nová sousedka Sherlocka Holmese. Je mladá, půvabná a má kladný vztah k dětem. Navzdory tomu je však stále svobodná. Nosí na sobě šperk, nejspíše dar z lásky, jenž vypovídá o jejím spojenectví se zločineckým světem. Má za sebou trpkou minulost. Soudě jizev na zápěstí se pokusila o sebevraždu. Další nezvyklé šperky svědčí o jejím zájmu o okultismus. Miss Alice was telling me all about her travels. She Aha. has already toured the world with her own father. Your daughter is exquisite. And just to think that she was aboard the Orient Express when it was attacked. What a dream. Indeed. She's so creative and imaginative. And that reminds me, would you allow Caitlin to visit me so that she can practice playing the piano? Líbí se mi, že nemám možnost souhlasit. Již nebude hrát, nekompromisně pohrdá pianem. I'm sorry, but that won't be possible, miss. Oh, Father, why did you say that? Caitlin, we are neighbours. We'll meet again. Until then, I shall leave you with this book. Thank you, Miss Alice. J.H. Watson. Jo, my jdeme na celé Lemoneji. Ne, to nechci. Já jsem spokojený s tím, jak vypadám. Jdu si pro svoji výhru a nikdo mě nezastaví, hehe. Jo, já pokaždý zapomenu, že já vlastně můžu fast travelovat, že jo. Dam, oh. Celý svět se mnou otřes. Pom pom, paradam pom pom pom. Skål. The statue did it. It killed Zacharias. Calm yourself now, Sir Charles. You've had a shock. Let the police do their duty. What can a mere inspector like you do about it? You don't know anything. A mere inspector? Phew. And now here comes Mr. Holmes. Lestrade, Socha. are you here to receive a prize as well? Very amusing, Holmes. You can go home. The ceremony's been cancelled. We've got a murder scene here. Really? And to think I only came here for my prize. I know, Holmes. I saw your name on the list of finalists. So go away. You're A not viděl going jsi ho to na prvním místě? congratulate me. What? Do you really think I'm that naive?
You turning up out of the blue and then bam, a murder? There's a surprise. Oh, you're making a spectacle of yourself, Lestrade. Let's just pretend that I'm a simple consultant, your humble assistant. Oh, all right then. A club member, Mr. Zacharias Greystoke, was killed at around 4 in the morning. There. Now don't mess around. I promise that I won't, Inspector. Nebudu. Koupium. Vůbec ničeho se tady nedotknu. What do you make of the facts? It's quite clear. The murderer intended to steal the Mayan calendar. He was caught by Zacharias Greystoke. He then took up the first weapon that came to hand, the statue's spear, and killed Greystoke. Then he fled, just as Sir Charles was coming out of the club. Unfortunately, we've been unable to find any trail beyond the club's wall. It's as if the murderer vanished into thin air. Well, take a look for yourself. No a co ta socha ale? Tady včera tady byla socha. S ní se stalo co? The iron mounting rod is broken. The surface is damaged. Traces of metal on stone. Všimni si maličkostí. Traces of metal on stone. It looks like the statue broke away from its pedestal. A piece of the statue's mounting rod. Traces of metal on stone. Jo, dobrý, to mi došlo. Tak. Jo, tady je ještě něco, co nevidím, teda. Nebo? Holmesy? Sherlocku? Pieces from the pedestal. Tak se ukaž, mrtvolo. Ježišmarja. To prdele. To je velký kopí, určitě je i těžký. O, to je The pečo. spear came from the statue on the pedestal. OK. Nějaký deníček. Peněženka. Money was left inside the wallet. Jako sorry, ale když někoho zabiješ, tak mu přece nenecháš peníze. Mrtvole už nepotřebují prachy. The case is scratched and dented. OK, můžeš to otevřít? Aha, druhé straně, Tissot OK. watch. Swiss. 1855. Zajímavý. This watch is valuable and old. It's been through a great deal. Dobře, cenný hodinky ty tady taky nechali. Zacharias' folder with some documents. These drawings represent the Mayan symbols. Ještě, jo. Dry leaves. They make a noise. Zacharias probably walked across them. All valuables were left on the victim. The strike was powerful and well aimed. Jakoby hlavně silný, no. Jo, já jsem si přišel pro kalendář. I believed Lestrade. This Mayan calendar was the reason behind the murder. Vyhrál jsem. Čau ty, nevím jak se jmenuješ už. Co se tady Sir stalo? Charles, are you able to tell me in detail what happened? Ah, Mr. Holmes. Well, to prepare for the awards ceremony, I decided to spend the night here at the club. I was sitting alone at my desk when I suddenly heard a loud, metallic sound and a terrible shout. I hurried outside and well, I found the body of Zacharias. And I swear it, I saw the statue of Tekun Uman running away. To zní dost sás, kámo. Jako proč to nereportnul hned, ale to tělo, jakmile to viděl, jo? A prohlídnu si tě nejdřív. Proč nenavazuješ oční kontakt? Ty lžeš. Boháči skurvený. Nevalné kvality, aha, tak nic. Pozvánka, obyčejný letáček, a co já vím, co to je? Je tam nějaký meeting, vole. Annual meeting. Politický symbol.
Jako jestli děláš nějaký takhle velký večírky, vole, akce. A nesnažil by ses to hodit nějak, vole, do politiky, ovlivnit politiku. Působil v armádě. Prsten, ženatý, zajímavé. Obyčejný leté. Jako nejsem si tím moc jistý teda. Ale je to dobrý. Sir Charles Yellingham je ředitelem bowlingového klubu Londýnského archeologického institutu. Sloužil v armádě u věhlasného pěšího pluku. Je ženatý a navenek, ovšem pouze navenek, velmi bohatý. Angažuje se v politice, konkrétně ve straně Toryů. Podle všeho je též činný ve společenském životě. Viděl jste utíkat sochu? You saw the statue running. It was dark, but yes, I'm sure of it. It was running, and it was making the most horrible metal sound as it did so. And can't you see, the pedestal is now empty. To vidím. To vidím, to máš pravdu. Did you know the victim? Yes, of course. It was Zacharias Greystoke. He is... was a club member, and an excellent bowler. Excellent bowler. But why was he here so early in the morning? Oh, I don't know. Jak jakože nevíš? So Charles, where did the Mayan calendar come from? It was donated anonymously. We received it shortly before the tournament, with a letter asking that it be awarded to the winner. To je zase velmi sasy, Charlese. Is the calendar valuable? Not really. It has historical value, of course, but to be truthful with you, Mr. Holmes, it isn't worth very much. May I go in the clubhouse? It's members only. I cannot authorize anyone unless that person has a written warrant from the police. Charlese. Netrapoš. At your service, Mr. Holmes. Vždyť víš, že já jsem nejlepší detektiv v celé Anglii. Dost možná na celém světě. Proč bys mě tam nepustil? And what about the statue? I've no idea yet. I imagine the thief must have taken it somehow. Do kapsy si ji strčil. So they were thieves, and they were very well equipped? Yes, must have been. Then there's also Sir Charles's version, but... Please, go on. He said this morning that he was alone at his desk when he heard a shout. He went outside and saw Greystoke lying on the ground and... Believe it or not, he said that there was no one else on the green that night but the statue itself running away. You mean that the statue might have killed the victim? Interesting. Absurd, more like. Besides, it was dark and foggy. So, somewhat like your version, then. Did you search the clubhouse? What for? The murder took place outside. Ale já potřebuji dovnitř. You're still here. Can I help you, Mr. Holmes? Jo, můžeš mi napsat povolení k prohlídce. Prohledat místo činu a vyslechnout svědky. Ale tady nejsou svědky. What did the police say? Do you know anything? Víš, pečo. Oh, stopy. Scratches on the stone. Díky Sherlockově představivosti se zviditelní nepřítomné předměty nebo sled událostí. K nímž buď to již došlo, nebo teprve může dojít. Představivost je užitečná především v mezních situacích. Socha vymrští oštěp. OK. Ne. Zachariáš vkročí na listy. Socha vymrští tohleto. Zachariáš spadne na zem. Sir Charles se vynoří z klubu a socha zdrhá.
It looks as if Zacharias was killed the moment he approached the calendar, and killed by the spear from Tukunuman's statue that jumped from its stand and escaped over the wall. Jakoby nevím, jestli jsem to měl teda dobře, ale jo, prohledej místo činu. Well, Holmes, your conclusions as my consultant? My conclusions are approximate to Sir Charles's testimony. Oh dear, you think the statue did it? Jo. Everything points to the fact that the spear was thrown from the pedestal, and Mr. Greystoke appeared not to notice the killer. Indeed. The journalists will be ecstatic about your version. I would like to examine the victim and take a look at his belongings. Oh, you've amused me at least, Mr. Holmes. Very well. I'll grant you authorization for the examination at Scotland Yard, but nothing more. Ale já potřebuji do klubovny ještě. You're still here? Ohledat ve Scotland Yardu, vyšetřit, jasně. Takže jdeme do Scotland Yardu. Ale to furt neřeší, jak se dostanu do klubovny. Thank you for coming so quickly, Watson. Lestrade already has the victim's body in the autopsy room. I'm always ready to help anytime. I'm always ready to help anytime, Holmes. Release him, please. Super. Čau. Mr. Holmes? Čau. Evidence room. To je můj kalendář. Já jsem ho vyhrál. Tissot watch, Swiss, 1855. Poctivě jsem to vyhrál. Ordinary pencil. Peněženka. Money was left inside the wallet. Deníček. Oh, Zacharias had already translated some symbols. This spear came from the statue on the pedestal. The Mayan calendar. Here's a chance to have a closer look. Ty vole, to vypadá těžký, co blbneš. Proč vzali i tenhle, ale? Já jsem ho vyhrál. Interesting. What are the symbols here? I'll need to redraw them. I could use this dictionary to translate the calendar's glyphs. Jdeme na to. To bude They určitě are the symbols that sranda. were drawn on the Mayan calendar. Okay. The papers from Zacharias' folder. They can help us to translate the Mayan message. Přelaž... Oh. Jo, tady budeme možná dlouho tady budeme, takže tak. Tak hele jo. Tohle evidentně není správně. Takže prokletý buď každý, kdo narušíš posvátný chrám. Přines smrt možná. Zapečetená socha ti přinese smrt. Pouze vyvolení naleznou slitování? I don't think so. I should pay more attention to details. Tak posvátný domov možná? Ne. I don't think so. I should pay more attention to Zape... details.
Vzkříšený? Počkej, ale chrám? Cursed will be anyone who disturbs the sacred temple. They will meet their death by the risen statue. Only the chosen will have mercy. Nice, to je ono? It's not only a calendar, it's a curse. Zacharias Greystoke, a member of the club, was killed as the curse decreed. Ha. Kurva. Johne. Ok, ještě prozkoumáme mrtvolu. I když nevím, co na ní najdeme, obrovskou díru v hrudi, jo, možná tak. Ta díra není vůbec obrovská. Ježišmarja, kurva, fuj. Ten je ošklivej. The coroner mentions in his report some specific cardiac and digestive system damage. Traces of alcohol were found in the stomach. Apparently Zacharias had been drinking before his death. Do piči. It was a powerful throw. The spear pierced right through the body. Já ho můžu... Ty vole. These scars are old. Bojoval s nějakou šelmou. This is where the spear entered the body. The murderer aimed for the heart. The weapon must have been thrown by a strong and skilled person. It's possible that the link between Zacharias and the curse is at the archaeological club. I'll need a search warrant. Už jsem se bál, že mi k tomuhle nic neřekne, jo? Red eye. It looks like a serious infection. Opatři si povolení k prohlídce. A kde to dostanu? Jakoby, teď jsem ve Scotland Yardu doslova, takže by mi to mohli napsat tady. Ale jestli k tomu nepotřebuju náhodou. Lestráda. Ježišmarja, ty taky vypadáš příšerně. Good day to you too, Inspector. I have a small favor to ask of you, a search warrant to investigate the murder at the club. No, no and no. Proč ne? Já to potřebuju, fakt? Já vím, kdo to udělal, ale potřebuji se dostat dovnitř, abych měl důkaz. Hele, já to vyřeším, ty můžeš jít zatím chrupkat. Krev, víno. Kdo by se polil tak blbě, ty vole? Prášky na bolest hlavy, kocovina, necítí se dobře. Jakoby, když má kruhy pod očima z nedostatku spánku, v dobrém okay. Když má kruhy pod očima z nedostatku spánku, tak se asi necítí moc dobře. Robin? Dopis od paní Robinové. Parfém z drahé látky, drahý kapesníček. Ne, třeba se říznul při holení, jo. Proč je nepřesný? Proč? Řekni mi aspoň proč. Lestrát je vyčerpaný, minulou noc toho příliš nenaspal, během zatýkání se připletl do potyčky a teď se necítí dobře. Čistí si zbraň, což značí, že by mohl být v dobrém rozmaru, nosí u sebe navoněný dámský kapesníček. Nepochybně na památku, dost možná, že s Lestrádovým současným stavem má co dočinění paní Robinová. Choď londýnského radního. By the way, do you know if Sir Robin is currently in town? I have no idea. And why on earth should you even think that I might know that? Well, I believe I may have solved a case about, let's say, a salacious inspector. No, it's not what you think. Nothing dishonorable happened. Jo, ten se za chvíli sekne. Take your warrant. So he refused to give you the search warrant? Oh no, I've got it. I won't need you for a while now, Watson. I'll see you later. Zavolám tě, ještě budu potřebovat. Do klubíku? Do Mickeyho klubíku? Jo, já mám dedukční mapu, něco si tady můžu spojit. Jenomže... Můžu se něco spojit, hustý. Prchající socha, křivá výpověď. Charles byl svědkem toho, jak socha Tekun umána se skučila z potravce a žádnou prchající sochu neviděl, buď to lže, anebo ona prchající bytost. Byl někdo jiný.
A tohle bych mu asi i věřil, protože jsme našli nějaký stopy, jednak tam ta socha není, jo, dole u podstavce jsou škrábance a tady jsou škrábance na zemi. Takže tomu, že prostě zdrhala socha, bych i věřil. Čau. Sir Mám. Charles, I have a search warrant. I would like to take a look inside the clubhouse. Mám. I see. Here's the key. But I do protest. To máš blbý. Protestu. Heard that Zacharias was killed by the statue's spear. Why won't the police say anything? We have a right to know the truth. Ne, nemáš. Nějaká divoká partie tady. Drahý sire Charlesi, dovoluji si vás tímto informovat, že na účet vašeho klubu byla převedena další tranše. S ohledem na vaše předchozí opožděné platby jsme vám nicméně byli nuceni snížit interval splátek na 1 měsíc a omezit výši úvěru na 1000 liber. Pokud byste si přál prohlédnout stav svého účtu, spojte se prosím přímo s ředitelem banky. S úctou Robert Black, účetní banky Lloyds. To je Charles? Sir Charles was once a captain in the guard. Hustý. The 50th birthday of Lord Stevenson. Charles Yellingham has a large family. Ani moc ne, hele. Yellinghame, jak už jsem prohlásil veřejně a především nesmíte ten kalendář pustit z rukou. Chci jej pečlivě prostudovat. Musíme tuto věc prodiskutovat ještě před započetím ceremoniálu. Dalšího člena jsem již upozornil. Zachariáš Greystoke. A message to Sir Charles from Zacharias Greystoke, the victim. The victim. Ojojoj, to je lejstro. Pro pana Olivera, ředitele společnosti Královské bály, za účelem organizace ceremoniálu s předáním ceny vítězi nejbližšího turnaje našeho bowlingového klubu. Seznam požadavků pro slavnostní večer. 12 beden šampaňského, večeře pro 40 osob, rezervováno restaurací. Místní hudební sbor pro obveselení. 30 květinových vazeb pro vyzdobení stolu. Pozvánky pro hosty. To je asi jakoby ta nejdůležitější věc, nechápu, protože je to na posledním místě. Je mi známo, že uvedené požadavky budou velmi nákladné, proto vás žádám o poskytnutí prodlouženého termínu splatnosti. Pokud se nemýlím, minule jste moji prosbu v totožné věci velkoryse akceptovali. Předem vám děkuji. Pro Sira Charlese Yellinghama od Brittany Lovelaceové, hlavní účetní banky Lloyds. Drahý Sire Charlesi, z našich záznamů vyplývá, že jsme od vás opět již po 4. v řadě neobdrželi ve smluveném termínu splátku úvěru, jenž vám naše banka poskytla. Dovoluji si vás upozornit, že za každou pozdní platbu jsme vám nuceni účtovat poplatek ve výši 7 liber a 10 šilinků. To nezní jako moc, ale tak jako by asi byl jiný kurz, jo. Pečlivě jsme zvážili návrh, jejž jste nám zaslal a souhlasíme s tím, aby část vašeho dluhu byla pokryta sbírkou historických předmětů, které zpeněžíme prostřednictvím soukromé aukce. Veškeré takto získané prostředky budou poukázány na váš úvěrový účet. Ne, tady ještě jeden, ježišmarja. Březen 81, klenotnictví James Ness a synové. Sire Charlesi Yellinghame, potvrzujeme tímto příjem vámi zaslaného předmětu, konkrétně 458 gramů zlata ve formě částí zlaté sošky pocházející z Guatemaly. S koupí uvedeného předmětu souhlasíme. Peníze obdržíte do 48 hodin od převzetí tohoto dopisu. Ačkoliv je tato transakce zcela legální, máte naše ujištění, že záležitost zůstane pouze mezi námi.
OK, takže klub je... Klub má dluhy. Zacharias Greystoke. OK? Guatemala, 1881. I don't think this is a bowls tournament. I wonder who this man is. Zacharias Grey. It's Sir Charles Yellingham, the director of the club. Jo, OK. Prázdné místo. Oh. The photograph appears to have been faked or damaged. I'll take it. Najdu tady ještě něco zajímavého, jako určitě. Jo, jinak si myslím, že by mě Sherlock dávno poslal do prdele. The late Mr. Bromsby's collection. Kdo? OK, tak je mi to jedno, prej. Jo. The late Mr. Blinkhorn's collection. Percival. The late Mr. Smith's collection. Proč jsou všichni mrtví? To je podezřelý, že jsou všichni mrtví. The late Mr. Sutherland's collection. Singapur. The late Mr. Roberts' collection. Gigantický globus. Uí. Proč tady chybějí nějaký? Okay. To určitě něco znamená. Otevře tu tajnou skrýš. 81 Guatemala. Solid gold. It's worth a fortune. This piece has been cleanly and intentionally cut. These antiques look quite valuable. These trunks have just arrived. They're from Zacharias Greystoke's antique collection. Interesting. The men who own these collections are all dead. Aha, přesně jak říkáš. A jo, tohle máme prozkoumaný teda. Nějaký kousky do mapy tady nenajdu, abych odhalil tajnou chodbu, která bude jako 100% za tímhle. OK. To je až moc obvious. To bude ono. Já si můžu spojit nějaký... Ježišmarja, toho tady je. Greystokeova sbírka. Dluhy klubu, OK. Greystokeova návštěva. Fakta o zločinu a jo. Sir Charles měl příležitost dostat času k tomu, aby se na Zachariášovu noční návštěvu připravil. Aha. Sir Charles prahnul po Greystokeově smrti, aby se mohl zmocnit jeho sbírky, kterou by následně rozprodal a splatil tak své dluhy. Sir Charles mohl prodat kteroukoliv jinou sbírku v majetku klubu. Mohl, no. Zvlášť když tam měl prostě takovejhle kus zlatý sošky, jo. S tím to necháme takhle. Sir Charles, you informed me that you didn't know why Mr. Greystoke was here at such a time. That's correct. I have no idea. Aha, telegram. But in fact you do. Mr. Greystoke wrote to you about him coming with another person to visit. Ah, well, yes, that is right. He raised a scandal about the Mayan calendar, so he wanted to see me before the ceremony. But I don't know exactly what it was that he wanted, or who this other person he mentioned might have been. Ty mlžeš, ty určitě víš, že je to ten třetí, co byl na té fotce s váma.
You have a fine collection at your club, with one disturbing thing in common. All the items are from our club members. Ale všichni ty club members jsou mrtví. But only from deceased members, including Mr. Greystoke. Yes, but it is a rule of the club that all our members undertake to donate their personal collections to us in the event of their death. On ani nestihl vychladnout. A murder at my club. No What a dobrý. disaster for our reputation. Co to, jo, já mám spoustu stop, který můžu, dvě, který můžu analyzovat a vyhledat v archivu Baker Street, tam bydlím. On mi lže, Sir Charles mi lhal už dvakrát. Dobře, ne, lhal mi jednou, že neví, proč tam za ním přišel, přitom mu poslal dopis a když jsem ho na to upozornil, tak jo, vlastně mi psal, no, ale něco skrývá, něco kritickou informaci mi zatajuje. Tak jo, nejdřív jdeme dělat analýzu. I wonder who this man is. Zacharias Greystoke. Proč vypadá jako, že nemá nohu? Jako, já chápu, že on se asi opírá, jo, ale proč vypadá jako, že nemá nohu? It's Sir Charles Yellingham, the director of the club. Okay, expedice do Guatemaly. It appears that part has been painted over. I need to find out what's underneath. No někdo čtvrtý, jako. I need a pipette. Ježišmarja, to na to prostě vylej, ne? Budeš mít možná trošku rozleptaný stůl, jo, tak... That's the price you pay. Jo, vypadá to, že tam někdo čtvrtý stojí. Že tadyhle dole to vypadá jako na nohy. Ču. Kdo to je? Aha, there's another person in the photograph. Is there anything I can do to help? Nevíš, kdo to je? There's a person with a swollen eye who was concealed within this photograph. A dispute of some kind, you think, Watson? Possibly. But it appears to me a characteristic symptom of a rare tropical disease that is found in South and Central America. South America! Brilliant, Watson! Happy to help. Is it deadly? Well, there is a chance he survived. I shall ask Sir Charles, but who knows what he'll say. I have an idea. There is only one hospital for such illness. The Hospital for Tropical Diseases. I have friends who work there. Oh, yes? Well, the chances are slim, but I'll pay them a visit. If he's in London, they would have seen him. Co když se prostě odmít léčit, jako, nebo třeba jako nemá rád doktory, jo, nebo co já vím, ale co když prostě do nemocnice nešel? By ho neviděli. Majský... Odznaky a medaile asi ne, no jasně. Bojová umění, kriminalistika taky ne. Noviny ne, encyklopedie možná. Historie? Římská, majská kultura. Majská civilizace se rozprostírala v tropických nížinách na území dnešní Guatemaly. Vrcholu moci a autority dosáhla v 6. století našeho letopočtu. Májové vynikaly v zemědělství, hrnčířství, psaní hieroglyfů, tvorbě kalendářů a matematice. Přičemž po sobě zanechali ohromné architektonické, to je slovo, a obrazové dědictví. Základním národem v Guatemale před španělskou konkvistou byly kiše. Známý tež jako májové kiše, nevím, jestli to vyslovuju správně, jako nejspíš jako dost možná ne, vole. Význam jejich jména lze přeložit jako mnoho stromů a pochází ze zalesněných hor, které kiše obývaly. Jejich posledním vládcem byl Tekún Umán, jenž bojoval proti španělským dobyvatelům. V bitvě u El Pinal byl smrtelně zraněn mečem Dona Pedra de Alvarada. Legenda praví, že Tekún Umán ochraňuje svůj lid i po své smrti. Here it is. Co teď?
Jo, téma rozhovoru, OK. Takže zpátky do klubíku. Tady s Sir Yellowstone se mnou jako nechce moc spolupracovat, jo. Nechtěl mě pustit do klubíku, nechtěl mi jako říct, co tady Zachariáš dělal, i když to moc dobře věděl, že se s ním chce promluvit. A teď mi určitě nebude chtít říct, co je to za další 2 lidi na té fotce. Kdo to je? I found this photograph on your wall. You're in it, but do you know who these men are? Particularly the gentleman with the swollen eye. Oh, him. But that's poor Mr. Albiot. He died from fever during an expedition to Guatemala 14 years ago. We were searching a Mayan Quiche temple, but everything went wrong. We were unable to enter the temple and the expedition ended in disaster. I'm here, and here is Zacharias. And there is Bernard Marley, another member. He's over there, near the pedestal. By the way, he's the fellow who built that terrible statue. He created it, must have been 10 years ago. Albeit was a club member. Where is his collection? Well, the devil if I know. We never did locate it. Jo, tak on se strojil tu sochu, to je podezřelý, extrémně. To začne? A crime at his club, it's a terrible thing. Jak říkáš, je to příšerný. Mr. Bernard Marley, I presume. My name is Sherlock Holmes. I have to ask you about an expedition to Guatemala. Shh, not here. It's too dangerous. I'll give you my card. Visit me there where we can talk. OK, ten je Helasas, Grub Street číslo 8. Londýn, tak samozřejmě kde jinde, vole, než v Londýně by to bylo. Dostal jsem novou dedukci. Kletba je skutečná. Ne, není. Jde o lidský výklad těžko pochopitelných událostí. Kletba Tekunumána je skutečná a míří na členy někdejší expedice do Guatemaly. Jako... Sir Charles o kletbě ví, k vraždě měl ideální příležitost. Sir Charles nemá o existenci kletby ponětí. Příležitost z něj ještě nečiní vraha. Podle mě o tom ví, jako 100% o tom musí... Tak proč se ho na to nezeptám, jestli o té kletbě něco ví. 2, 4... A nevidím číslo, jo. Jaha, já. Keaton, Gumboldt. Já ani nevím, na jaký ulici jsem teda byl. Excuse me, where is Grub Street? I'm not entirely sure, but I think it's the street going up the hill, not far from here. Uphill? Tady je někde nějaký kopec? Ty mi lžeš, vole. Jsme v Londýně, vole, tady nejsou nikde žádný kopce. Keaton. Promiň, dobrý muži. Excuse me, where is Grub Street? It's that way. Dík. Furt Keaton. Tyhle, to je nějaká velká ulice tohleto. Postem? Posum. To jakoby furt není ono. A tudy? Cranny Street. Kreny. Tady je kopec. Hustý. 1, 2, no to je hezký, ale nevím, jestli jsem na bezprávný ulici teda. Asi jo. Číslo 8. Bernard Marley. Myslím, že jsem tady správně.
Bernarde? Do prdele. Kde má pendíka? Horse of Pedro Alvarado. He was a conquistador, I believe. Aha. Tady seš. Hello there, my man. Is your boss in? Ah, he's in his office. It's the door near the female statue in the corner of the workshop. Dík. A drawing of Takunu Man. Otevřít. Samozřejmě. Péro. Ne, to je ruka. Tak nic. Zase nic. This metal arm has never been outside. It's not part of the bowling club statue. To je kritická informace. Hodinky. This mechanism is quite modern. All the gears are of good quality. Strange to find it in a foundry. No tak to třeba vykovali, ne? Ježišmarja. There were two large boxes. A už tu nejsou. Pardon. A furnace for melting metal. Tomu bych jakoby A furnace for melting metal. vůbec neřekl. Something large and heavy was dragged here. Něco velkého a těžkého, jako třeba hnise, jako třeba socha metalová. Hello there, my man. Ne, to mě nezajímá. Sorry, I'm too busy to chat. Kamo, já nechci kecat, já jsem se tě zeptal, kde máš šéfa. Okej, jestli tady je ještě něco, tak to nevidím. Jdeme. Mayan Statues. Pouze 10. Můžu dál? Mr. Holmes, you must forgive my escape at the club. It wasn't a safe place to talk. And it's safer here. Yes, better here. Not my office. I have secured my foundry, you know. Reassuring. Tak. Tak se ukaž. Jsi nějaký špinavý, kamaráde. A pověrčivej. Často se opírá o lokty. Co to je? Maštěné ruce, zápach oleje. A proč je zelený? On vyvolával Cthulhu ještě před chvílí. Brýle s malými předměty je krátko zlaký. Jakoby, jestli teda vyrábějí ty hodiny, tak by... Když to řekneme, že je slepý, jo, to je, s tím nikdy se nemůžeš... Složitá práce. Kdyby ta práce byla jako složitá, tak není. I když on tam má jakoby lupu, jo, takže... Piča. Určitě to bylo, že je krátkozraký, vole. Bernardu Marlimu je sotva 45 let, je ředitelem slévárny a členem archeologického klubu. Je nedbalé povahy a nejspíš vede samotářský život. Soudě dle celé řady amuletů na jeho těle bude značně pověrčivý. Zcela zjevně tráví většinu času za stolem své kanceláři a pracuje s ostrými předměty a strojovým olejem. Často manipuluje s malými věcmi a neobejde se přitom bez berry. Zacharias Greystoke the victim? Yes, he was a brave friend. Such good karma until yesterday. Karma is my boyfriend. Karma is a god. Do you recognize the unwell man in this photograph? By Jove, albeit. Yes, that's him. The poor fellow met his end in Guatemala. He was struck down by a terrible disease. You were friends? Not really, but he was an active member and a courageous man. Too courageous. You can't fight against the Quiche gods. Zajímavé. And what of the expedition? You were seeking a Mayan temple? Yes, the temple of Tekun Uman. Another one of Charles's stupid ideas. We found it, but there was some kind of strange force that prevented us from entering. An evil aura. It was Tekun Uman's emanation. We could all feel it.
albeit disease worsened suddenly. There was nothing we could do. And now, with Zacharias' death, the curse has reawakened. After 14 years. Prophecies are timeless, even in the beyond. There is no escape. Did Zacharias believe in the prophecy? It is not a matter of belief, don't you understand? Zacharias was convinced that we could stop the curse by studying the calendar. What insanity! Jakoby dává to smysl. He sent me a message. He wanted us to visit the club and try to convince Charles to remove the calendar from the awards ceremony. But you didn't go. I knew Charles would refuse. Anyway, studying the calendar wouldn't help. Tekun Uman is far too powerful. What's your opinion on Tekun Uman's statue having disappeared? I don't know, but I have nothing to do with it. Nothing. Ty si postavil. But in fact you do. You made the statue. That's true. But it was 10 years ago. You can't blame me for that. Don't you think Můžu. so? After all, it is the statue that is responsible for killing. No, it's Tekun Uman. Tekun Uman, který ho postavil ty. Statue replica would be chosen by Tekun Uman. Nobody. Aha, kámo, to je sasy. Your relationship with Charles Yellingham is... Not friendly. Well, it is reciprocal. You know, most of his expeditions are failures because he is too focused on his hypothetical career to be in politics. He has political ambition. Well, that would be an understatement. He has ambitions for the House of Lords, and the club is his means of achieving this. It's also the reason for his disastrous management. But he still succeeds in finding money. I wonder how. Ne. I have to leave you now. I've got paperwork to do. And we've spoken too much. He could hear us. Tekun Uman. Well, goodbye then. Čus. Blázen. Je to blázen. Apparently, Marley has built multiple statues of Tekun Uman. Tak jo. Nevstoupili do chrámu. Co teď? Jedině, že bych se měl vrátit zatím. Vyplácat. Ale jak? Dobrý. On už mě... Dovnitř mě nepustí. Two large boxes which were inside the warehouse. They were taken to Bernard Marley's office. It's probable that the missing crates contained pieces of Tekun Uman's statue. Marley is hiding something inside his office. I'll have to visit it, but at night, and with Watson. Dobře, co mám dělat teď? Jo, jdeme domů, třeba Watson bude mít nějaké informace o tom čtvrtém z nemocnice. Když jakoby on je mrtvej. Jo, takže třeba něco zjistil. Já chápu, že z jednoho konce Londýna jako ke mně domů je to jako asi to může být jako dlouhý, jo, ale ty cesty jsou tak dlouhý. Caitlin's at Miss Alice's playing the piano. She disobeyed me. Well, Holmes, I was inspired to... Oh, look here. The postman has made a mistake. He's delivered a letter addressed to Miss Alice. Oh, he mistook 221B for 221C. Give it to me, Watson. To vypadalo, že to jdem otevřít. Jdem to otevřít? Jdem to otevřít. I can't help myself. I must open this letter. Ne, asi, když to doručili nám. It would be easier to open this letter if I steam it. Let's prepare. Boil water in kettle. Tady je voda. I need to turn on the gas burner first. Ježišmarja. Zapálit, dát.
I need to open it. Ježišmarja. To nevypadá moc ostře, jako když se jestli máme jít upřímně, jo, tak... Co se tam píše? Nějaký okultní... Alice. Tak si to nakonec přeci jen dokázala. Přestěhovala se a usadila přímo po jeho boku. Ty ale máš kuráž. Budeš jím okouzlena, o tom nepochybuji, ale i přesto se před ním měj na pozoru. Píši ti, neboť mám pro tebe dobrou zprávu. Podařilo se mi vypátrat loď tvého otce. Je sice vážně poškozená, ale stále se ještě udrží na hladině. Chceš-li, můžeš ji kdykoliv využít. Dobře víš, že tvůj táta byl pro mne jako vlastní bratr. Pokud pro tebe mohu cokoliv učinit, cokoliv. A to stojí, co to stojí. Stačí říct. Miss Alice planned to live here because of me. I need to have a talk with her as soon as possible. Také musíme to zase za to. Let's reseal it, as if it was never... I need something to apply the glue. To je lepidlo? Vypadá nějak moc tekutě jako na lepidlo. That's it. Don't stop playing, Kate. I'm going to take some air on the balcony for a few minutes. I need to speak with Miss Alice first. She's on the balcony. How about telling me why you came here in the first place? Mr. Holmes, why do you ask? I hardly think that I'm accountable to you. Since you extended an invitation to my daughter against my wishes, I believe that you are. So said the father, cloaked in all his severity. My word, you almost frightened me. You won't say that. Very well. Ask Caitlin to come home now. Oh, poor child, let her play. Such insouciance. So useful for covering up disturbing secrets. And since you intend to hide the truth from her... What? We all have our secrets. You... But don't worry, Mr. Holmes. Caitlin is a sensitive child, and I like her enormously. Alice, come back in. I can do it. See? You're wonderful. I like to think that the feeling is mutual. We wouldn't want her to know of your secrets, or for her to be unhappy. I have to go inside now. Mlčí je v šoku. Miluju titulky. Ty vole. Já to tam jumpnu. Není to tak daleko, jak to vypadá. To teď. Ah, Holmes, I entirely forgot. There's a man corresponding to the photograph who is a regular visitor at the Hospital for Tropical Diseases. His name is James Byron. Are you sure? That's fantastic. And we can visit him, but you should disguise yourself first. I'll introduce you as my colleague. Proč nemůžu jít v tomhletom? Kabát, námořník, župan, ležérní, doktor. Můžu jít v tomhle? Holmes, we have to go to the hospital. No, tohle je lékařský oblek. Aha, tak asi dobrý. Nepopisuj. Co to mělo být? Jsme tady. Čau. Oh, Dr. Watson, may I help you? Hello, Baird. My colleague and I are here to see Mr. Byron. Ah, Byron. Yes, he's in a bad way. You'll find him in a cubicle on the window side. Patients visit this department for treatment and then return home. Je u okna, budíš. Jsi Byron? Asi jako jo, no. Excuse me. Ježišmarja, ty vypadáš. More doctors? Please. I've just received my treatment. I need to rest a while before I leave. Kam jdeš? Ty vole, ty vyjdeš na čerstvý vzduch a umřeš. Obos, nemocné oko, ano. Známky choroby?
Ne, tak řetězy. Tak řetězy. I když jakoby... Jako jasně, nemoc by dávala smysl, když je, vole, prolezlej vším možným, jo. Ale zase, jaká nemoc ti udělá takhle rovný, vole, čáry. Ale to ti neudělá ani řetěz, jako právě. Fuj. S tím mám ten problém, jo. Kurva. Mrzák. Byl poután v řetězech. Nikdy jsem neměl takovou radost toho, že jsem našel člověka, který ho drželi v řetězech. Albertovi je přibližně 45 let, je archeolog a někdejší člen archeologického klubu. Ostatní členové klubu ho považují za mrtvého. Během expedice do Jižní Ameriky jej postihla vážná choroba, která ochromila jeho oko. Před mnoha lety přišel neznámo jak o ruku, je závislý na drogách a často navštěvuje opijové doupě nedaleko zalidněného tržiště. Na těle má viditelné stopy po spoutání v řetězech. Nechci se na něj znova dívat. We would like to ask you some questions about an expedition that took place 14 years ago. An expedition? What expedition? You're wrong, I've never left London. Lžeš. Mám tvoji fotku. Is it not you in this photograph from Guatemala? Guatemala? Chekuna man! Dr. Baird! Come here quickly, I don't feel well! What on earth is going on? Please, calm down. I'm sorry, my dear colleagues, but Dr. Brunt is waiting to give Mr. Byron a private consultation. You can wait here. Private? Jsme tady všichni kolegové, proč to musí být osobní? What should we do next, Holmes? Weren't you paying attention? We have to wait, but we'll take advantage of the situation. Prozkoumáme jeho This cimru. address is almost invisible. Klinických nemoc pro pana Byro, adres Oak Street. Oak Street teda. Vážený pane Byrone, doktor Brandt s potěšením potvrzuje termín vaší návštěvy smluvený na 25. listopadu. Dostavte se prosím časně z rána s úctou doktor Bayer. Klinika tropických nemocí. He recently purchased Chinese tobacco. Mr. Byron is due for a consultation with Dr. Brunt. Kabát. Cirkus. Our man passed by a circus. Aha. Oh, you're still here? Obviously. We're waiting for Mr. Byron. Is he not with you? No, the gentleman left directly after his consultation. Oh, he forgot to collect his belongings. Holmes, it seems that Albeit has escaped. Obviously. And he knows that we are aware of his true identity. Quickly. I know how to find him. Skočíme si do opiového doupě, to je moc ne, tak ne, tak jdeme k němu domů. Počkej, co? Vyhledat na mapě jeho dům, jasně. Takže sem. Ale jak mám najít jeho dům, když vole vím jenom, že ta jeho ulice končí na OOK. Takových tady může být spoustu. Nepravděpodobně jich tady takových je spoustu. Jo, jasně. Ale já mám různý indicie. To tržiště, to opiový doupě.